Ahoj, vítejte u mého dalšího komentovaného videa nebo let's play ze hry Ano, Total War, Attila, ano, slyšíte mě, Xare se vás ještě jednou vítám a zdravím. Ahoj lidi, no tak se rovnou pustím do komentování, tedy spíše do problému velitel tohoto národa, jo to jsou Hunové, tak na ně útočit nebudu, ale nemusí docela drandit mé území, pardon drandit, to znělo dvojsmyslně, tedy rabovat na mém území. Jak vidíte, minule jsme obsadili Belés, tady bylo vypleněno. Poté chci obsadit tady další, tady Belés, vybydleno Leopolis a poté chci dobít Arheimar a pak této celou provinci, provinci Hyperbofera. OK, no tak já si rovnou zdám další tah. Jak vidíte, ještě jeden tah. A kovárna na ocel a zápastiště, OK, tak dám konec tahu. Vidíme, Hunům jsme dali 60 tun jídla, v uvozovkách nevím, jak bych to pojmenoval, prostě 60 chleba je blbost, 60 tun, budeme vždycky říkat v tunách, to nejlepší. Jídlo v 60 tun. Jídla, ono pochybuji, že v této době byla metrická soustava, ale to je jedno, prostě říkáme tomu 60 tun jídla. Jídla. A opravdu teď si budu muset zaměřit se na studování technologií, které využívají zemědělství, správa říše a takhle. Vojenství už jsme se konečně dostali do těžké, ale ano, těžké pěchoty, konečně. Už máme těžkou pěchotu kopiníků, tady už nás nečeká nemanželský potomek, stane se nesezónní podmínky, dobrá zima, super. Klikneme to vývoj. Super, máme vývoj. Tady máme náklady na verbování minus 5%, rychlost pohybu to je plus 8% všechna vojska, to je skvělé. Tady za kolik? Za 2000 tady máme rychlost pohybu v bitvě a tak, ale náklady na verbování jdete zblízka 10%. OK, to je všechno super ví, ale já potřebuju 5, 7 kol. A zemědělství bohatství 5%, jak vidíte, tak já mám prostě strašný malý rozpočet příjmy. Nejvíc příjmu u tohoto národa slovanského Venedy dělá zemědělství a minus 50% obchod. Tak se koukneme, daně, počet přistěhovalců, jiné jako jsou základní příplat, diplomatické jednání, poplatky a sazorovské vztahy. OK, nechápu, kde jsem sehnal jiné. Daně, obchod, nula, jiné, tady asi nejspíš, pardon za polikání, nejspíš z výnosu a takhle. Tady logicky můžeme dát hygiena, studna, to je všechno v pořádku, dáme řemeslník, dáme vendecký statek spolností za tisícovku, dobře. Co tady, můžu postavit bída, veřejný pořádek, zbroj, super, tady by byla dobrá zbroj. Jak vidíte, tak ve všech našich provinciích mám hygienu na dobré úrovni. Nechci, aby se mi to zkazilo, tak asi nerozvinutá země, Duna, tady Dunou nemůžu, tady musím nechat na drahokomy, tak ujím, nebo si to mi nedám, otevřu to a dáme studna, hygiena 2 a hygiena pro všechny oblasti v této provincii, všechny regiony v provincii plus růst 3. Určitě ho budu potřebovat růst tady dlouhodobý, nechávám to tady. Dále, co tady? Plus za 2 kola. Bohužel minus 15 jídla si ještě nemůžu dovolit. Veřejný pořádek, bohatství, životní náklady 200 by se hodilo. Tady to vypadá, že když odejdu z tohoto, tak minus 3, tak to ještě chvilku necháme. Když se to zpamatuje, plus 2. V zimě počkáme na zimu, počkáme na léto a obsadíme tady vybydleno. Dám konec tahu. Nahoře bych už mohl začít těžit drahokomy postupně. Já nevím, jestli mi to bude stát žrádlo nebo ne. Na to se musím kouknout na rozvoj budovy. Hunové jsou Hunové, ty zatím nehrozí žádné nebezpečí. Od Germánu taky ne, ty si řežou mezi sebou. Opravdu mám takových 20 tahů, abych za Slovany to zahrál tak dobře, abych mohl konkurovat všem říším okolo. Jsem strašně rád, hlavně, že jsem minulý let's play dokázal odrazit tu útvu těch kočovníků a mám už dost silné jednotky, tedy dost silné, abych to řekl, tvrdé jednotky, tedy těžké jednotky, které něco vydrží a dokážou nakopat nepřátelům zadek. A Kloraxeni, to se mi vůbec nelíbí. Dětská úmrtnost, to se hold stane. Stepní bouře.
Wow. Máme 200, 211. Jo, tady je ta blbá hygiena znečištění. A to je kvůli tomu bídě, kvůli veřejný pořádek a bídě. Dá se svítit. Minus 15 žrádla, vesnice. OK, to bych tady mohl dát. To dáme. To se bude hodit. Co tady, jaké máme jednotky? A těžká. Těžká. Průměrná vykrytí brnění, těžká. Tady tyhle dvě jednotky bych za tisícovku mohl. A ale náklady jsou 286, tak já si můžu tak maximálně těžké kopí jednou. Těžké kopí, dobře. Tak jo, co tady? Plus 12, to je hezké. Za jedno kolo už budu mít statek s obilím. Tady nevím, kolik budeme stát obci. Vlastně osidlování mi nestojí nic, ale postavit kmenovou pevnost nebo něco takové bude stát. Tak já to takhle vezmu a uvidím, kolik mi to bude stát mužů a peněz. Když dám kolonizovat. Aha, za tisícovku. Tak za tisícovku to je dobrý postavení. Za tři tahy se mi to udělá z toho městečko nebo vesnice. Postavím si tady žrádlo a si kovárnu. Dám konec tahu. Ukusit žrádlo a kovárnu. Jsem se zakoktal, pardon. Napiju studené oče. No, já jsem si udělal ráno čaj, nebo byl mi udělan ráno čaj a když jsem šel do práce, jsem si vypil půl litříku teplého a zbytek mi tady zůstal půl litr na doma. Tak jo no, tak se to tady postupně načítá. Co udělá nepřítel? Postupuje dál. Začíná mi hodně štvát, jako tyhle. Utíká pryč. Ježkovi oči, tady vidíme. Ten si skalku. Hunové odjeli spokojení, co jsme byli ochotní dát. Sváží naše hordy do podoby odhodlání. Plus s nimi jedna přízně musí těchto nečastých boží. Plus 20 hunové, to je dobrý. To je hodně dobrý. To z toho mám velkou radost. Tady jsou tři tahy. Nájezdníci slovanští, Veldovské, Vednické pole. Počkat. 100 plus bohatství ze zemědělské za každou úroveň této půdy. Tady je úroveň této v provincii půdy jaká? Dobrá. Dobrá. Úroveň základní úrodnost 5. Tak to by šlo. Že bychom postavili 120. Ale dáme vědecké pastviny, určitě pastviny. To tolik žrádla nebude, ale zase bude více peněz do státní kasy, tedy do královské kasy. Pardon, ne do státní, hrajeme si na Českou republiku, to bych tady byl v velký mínus. Vtipy stranou. Stepní, co tady máme? To jsou jako ti burgundiané, ty jsou vůbec jaké? Tady nevím, kde jsou. Zhoršují se. Jsou slované, ano, slovenští slovaní pohanství, hunové, roxorové, hunové. Zlepšuje se rozhodnutí hunové, kulturní ohromná moc, wow. My jsme 16. Ty počka, když to dáme podle síly, tak první je, jsou hunové, pak jsou gétové, wow, to jsou nebezpeční, alias vikingové. Hruglanové, Ješkovic jsou už 11., 20., tady 23., Maďaři, OK, a všichni jsou proti nám, Antové, ty ještě jdou, tyhle taky jdou, Getové! S kým válčí? Ani s jednou objevenou frakcí? Dáme zatím obchodní dohoda, nižší, bohužel, dohoda a neútočení nižším, tak s nima se nedomluvím ani na dobrým dnu. Ale což, to se ho stává a tady si nemá co vymýšlet, já dám konec tahu. To pro ten let's play bude takový víc ode mě z mé strany hodně kecací. Protože nevím, proč bych měl útočit na nějaké, ale tady Burgundiané, ty vole. Ale Burgundiané jdou proti, proti tomuto kočovnému národu, proti nim.
Mohl bych se kouknout taky do své politiky, své říše a nějak, zase nějak začít jmenovat, koho kam budu jmenovat. To by se taky hodilo. Aha, papa, osud. Aha, ne, a jasně. To Kejlov na kočku, myš a kočka. OK. Tak se kouknem. Stařešina. Taky nemůžu, nemůžu. Dám soudce. OK. Tady bych mu mohl nikoho. Počkat, správce. Počkat, tady správce snad máme. Jo, správce tady máme. Máme správce, super. Dvě kola. Dostaví se nám ohrady na koně. Tady jsou dvě kola, dostaví se nám ta vesnice. Pak mi městečko, vesnice, to je suprový. Tady naše armáda docela stojí. Když se kouknu, co tyhle. Ty mají samou válku, to bych mohl možná ne, já je prostě Luglané, jdu prostě jdu je vyhladit, to nemá cenu. Jich je 5,5, ty mě ani neutečou. Minus 4, super. Co se děje tady? Proč? Slovanské pohanství jde do hajzlu, to se mi absolutně nelíbí. Menší náboženství, tak já změním vyhlášku na veřejný pořádek, ne. Ano, slovanské náboženství, tady tak jen to zaměříme, ejhle. Potřebuji 2000 růst a hygienu. 2500, to bohužel na to už nemáme ještě. Tady se nám to staví. Musím si tady nechat takovou tisícovku na 5 kilo, nebo asi 5 kilo bude stavit přestavba ruin. A postavíme se tady nějaké další dobytkářské nebo jiné věci. Super, kásy zaútočí na nepřítele. 15. impéria úžasný, nenávidí cizí diplomat, agresivní, spolehlivý, OK, máte válku. Krucinál! To jsem mohl čekat, to holce se nedá nic dělat, tak já dám konec tahu. Od nepřítele fakt nebude čekat, asi ho budu pronásledovat a zničím ho. Nedá se nic dělat. Burgundiané, ty by mi dodali docela zabrat, kdyby na mě zaútočili a chtěli by mi rozkouskovat moje území. Doufám, že to nebudou chtít udělat, ale vůbec se mi nelíbí, že jsou tady, že se pohybují po mém území. Západořímská říše. To je hodně velká, tak to ani se nedělím, že počítače všechno trvá, kolik už to všechno vypočítá. Aha, ty mizí zase samou sobě, proti sobě. Dekret, politický ústupek. To je dobrý, to je dobrá šance, ale to se mi nehodí, když s generálem, s kterým nikam netáhnu, což to nevadí. Půjdeme se u nás a stařešina. Super. Lech je guvernér. Co to by najdu? Domluvit svatbu. S tímhle. Já s tímhle. Jo, domluvíme s tímhle. Teď se docílíme toho, že bude víc k našim návrhům i na vlastní naší straně. Pardon, bych to řekl nakloněn našemu rodu. Počkat, co jsou hunové. Hunové. Tady jsou nepřátelé. Počkat, s kým vlastně válčíme. Ty jsou už tak daleko? Aha, tak uvidíme. A plus jeden obyvatel, jasně. Ale to bude za chvilku. Dovednost, potřebujeme střelivo, jako guvernér, jídlo, super.
Příjmy, jdu vtip. Při obraně, jdu vtip. Náklady, jo, nastavu jako provincie, to je dobré. Korupce, minus 5 korupce, to se bude hodit jako guvernér. Ty budeš hodně dobrý. Minus 60 jídla, tak jídla už teď máme na 6 dostatek, jak to vypadá. Tak si nebudeme se muset držet úplně stranou, budeme moct začít i stavit lepší budovy. Vesnice hlavně. Ty budou hodně důležitý. Tam konec stavu. Když už bude jeden človíček tady, tak už budu moct jednu zbourat. Jak bych to řekl, Sinalhimmergot ruiny a postavit tam už něco konečně lepšího. Sámová říše? Únové, východořímská říše. Západořímská říše. Prolaxiny se nám úplně stahujou. Kdo mám umřel? Svatba. Osobní vliv, autorita, důvtip minus manžel. Ha. Jsou hunové. To vypadá velice dobře. Tady to rozeberem za kolik. To je zadarmo, jenom za jednoho obyvatele, to je dobré. Aha, velká obydlí, výrobce vozíku, košíkář, vápen, ano, průmyslové potřebujeme. Tady potřebujeme snížit veřejný pořádek, to je dobrý. Hygiena plus hygiena, to určitě budu potřebovat. Co tady? Už budeme moc. Ještě potřebujeme jakou. Aha, plnost země. Tak pak plnost země dáme. Co tady? Tady můžeme dát. Aha, chovu k bohatství za 1800. Super. Příští kolo bych si mohl to koryta postavit. Hygienu. Skromná. Verbování pohanství. Armáda poslední zdor. Veřejný pořádek. A pak postavit i jídlo. Protože už mám dostatek jídla. Super. A vlastně jde nepřítel, toho vlastně honíme. Tady no, tak já mu pošlu nabídku, mírovou smlouvu. Oni nám odmítli, no OK, no, tady jste nám odmítli, možná jsem si zavařil. Tak ho, se nedá nic dělat, nechápu, proč se dokážou být tak rychlí než my. Což to už nebudu řešit tady. Tady nám konec tahu, počkat, dovednost, důvtip, obrana zblízka, hloupý. Rychlost výzkumu, morálka při obraně, zápal. Obrana, rekrutování, morálka, příjmy, důvti, střelivo, tak volitel pěchoty. OK. Ten náš král, král se nám moc nepovedl. Tak uvidíme, co tady nepřítel. Jaké jednotky tady můžu čekat? Jako na obranu, to já nevím. Tak, jistotka nám konec takhle. Tahu. Že bychom už na ní zaútočili, že naši spojenci, ale vlastně nejsme ještě spojenci z Huny, to je mohl by, ale z Huny mám nechce být spojenc. Co si děláš ze mě, prdel? Burgundiané na mě zaútočí. To nemám šanci. Vůbec nemám. I kdybych se bránil, nebych jsem se bránil, tak mi prostě rozstřílej. No tak jdem vybojovat bitvu. Sadí to do prdele! Vada zasraný! Tak to bude hodně blbý. Měl utíkat, Baťa s třivákama. Fakt že jo, tuhle provinci jsem přišel. Vole. Já se mám na tu diplomaci líp ukat, ale já nevím, kdo s kým zase tady všichni utíkají sem tam, hodím nějaký pranárody. Jdou do prdele s tímhle spodomětím.
aspoň víme, jak by budou vypadat, těžký kopí, no ty moc nevypadají těžce. Ale má nějaký pláty, tak to vydrží. Něco musí vydržet. Tak nepřítel mě rozseká jako hovno! Ach jo, když by se mi všechny rozsekal. Tak no, přítel už má 300 mrtvých, tak to se počítá. Ale jo, dobře mi ty psi mě zabíjejí. Já to chci zapnout. Kolik jsem zabil nepřátel, wow. Mě přitom má slušný ztráty, to se mi hodně líbí. Kolik je mrtvejch? Wow! A tady mi hodně těžce padají. Tady mi hlavně střílej ty prakovníci, a už se rozpadly. Jako mít tady šance jako a další jednotku tam postavit, jsem to možná postral svojí blbostí. I když tady je hodně, jsou jich tady hodně. Nepřítel, jaký má ztráty, wow! To už bude hodně vysoký počet. Ty vole, jako... Počet spojenských nepřítel má jenom tisícovku, tak... necelou. Ty vole, jako... S tisícovkou můžu sem udělat dobrou škodu. Kež by to ještě kleslo pod tisícovku, ty já bych byl tak šťastný.
obránci. Obránci se otočíme, aby nám nešli dozad, aha. Tak to dlouho nevydrží, chudáci, oni zase se vrátili. Ať mají pod tisícovce, ne, já chci, aby šlo pod tisícovku. Ty vole, jako nepřítel, hodně dobrý ztráty. A teď už je to konec, to už bude rychle. No aspoň, že se ten hezky bráněj. Hajzlové. Jo, je to šlo to pod tisícovku. Chrabrá porážka, konec bitvy. Zbývám. Taky si tomu říká vítěz. Říkám, kurva silná prohra. Burgundiané. OK, tak jsme dobili jednu malou vesničku. A Belé, znovu dobijí další! Tak jo, já jdu to bránit. Belest. A mám... Mi tři, já chtěl dal u Thora za tři. Opravdu za tři kopeníky těžký, za tři. Tři a dvakrát lukostřelba, lukostřelci. Vole, myslím, mi doby obě dvě, jak jsem v prdeli. Tady jsem prostě to musím udržet. A prostě má málo mužů. Aha, To jedině zkusit to udržet chvilku. Především udělám to, když tuhle bitvu prohraju znovu. Tak jednoduchý udělám. Jednoduchý, pak vezmu a načtu to. A udělám, zahájíme bitvu. A udělám a čtu to odznova. Germánská, wow, pěkně padaj, pěkně, pěkně ta věše kropí, kurva, hodně pěkně. Hodně pěkně. Hodně skvělé. To je? Harcovníci s ozubenými zbraněmi? Co to je? Oni mají nějaký ozubený zbraně? Jo, oni jako mají nějaký asi ozubní konečky. Vyčerpaný. Vyčerpaný. Lehká pěchota. Wow. Boj je vyrovnaný. Zatím je boj opravdu vyrovnaný. Kolik padlo nepřátel? Nepřítel, ty vole, držte se, už to klesá, klesá. Ty vole. Ty vole. Cože? Oni to jak to mohli zbourat, když tam mám jednotky? Nepřátelský, ty jo, dostávaj na prdel, dostávaj! To padá rychlejc, ať to padá rychlejc, ať to padá rychlejc! Ať to padá, 500, 500, 300, 300! Ať umíraj!
ať umírej, umírej, jo, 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 utíkaj, utíkaj. Teď tady do lukostřelců, lukostřelci, lukostřelci. A tě hodím, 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 a tě střílejte, střílej, střílej do nich. Super, super. Nepřátelé se bojují až do posledního muže. Všichni utíkají, všichni jsou zde. Dobře, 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 dobře. Dobře. Už máme téměř stejně počet mužů. Pod palbou utrpěli ztráty, ať umřou, ať umřou, ať umřou, umřou, umřou. Ať nestrácejí nic! Máte zakázáno všechno ztrácet! Utrpěli ztráty, ať běží pryč, ať běží pryč. Germánští sekerníci. Takhle. Jo, my to vyhráváme, jo! Jo, my jsme to vyhráli, u Torový Fousu, u Permuna. Zautočte do nich dozad! Vemte je, hlava ne hlava. Jo! Jo, vyzvítězili jsme! Ty vole! Zvítězili jsme! Končí bitvu. Těsné vítězství. Jo! Ty vole! To je masa. Normálně! Je to masa. Ty věže strašně jsou účinný. Přímo dva válečníky. Teď uvidím, jestli mi vypálili město, vybrakovali ho, obsadili ho. Kež by vypadli, abych jim tebe dal klidně. Útorový Fousu, prosím, prosím, ať to nevypálí, ať to neobsadí, já to nechci stavět celý všechno od znova. Vyrabováno. Tisícovka, skvělý, na to prostě nemám. Co Burgundiané, dáme si už konečně mír. Ty v píči, oni mi odmítnou! To jsou tři, to je úplně na stejno to vyjde. Ty vole, zaplatíte to do posledního muže! Všechno zaplatíte! Oprava nebo na opravu, tam konec tahu. Zaplatíte to! Nestáhnete, tak zaplatíte za všechno, co jste nám udělali proti všem. Achievement. To si děláš ze mě prdel, proč utočíš na stejné město, ty hovado? Pardon, že se rozčilu. Buď mi ho znič, obsaď, nebo z toho prachy už z toho města nebudou. To je hovado. Xardes, klid, klid, tuhle bitvu dobojujem a pak se příštím kola Holdburgandiané půjdu do prdele. Normálně zničíme. Jo, ze všech stran na mě chtějí utočit. Dobře, dobrá taktika. Poničil naše město. Morálka! Hustý, to je pravda, že ho poničil pěkně.
Absolutně nechápu, proč zase útočí na moje město. OK, tak. OK. To vím, že to nevybojuju. Čím víc ztrát jim udělám. Tím je to pro mě přís. Pikiníři, OK. Pikiníři padaj. Jaký ztráty, kolik jsem udělal, no tak to je... Říkáte, že 200, už mužů jsem mu zabil? Wow. Ty vole. No, to nemá cenu. Dělat porážku. 240, 9 mužů téměř stejně jako my, to je prostě, co teď udělal, prostě já tam teď dojdu s armádou a co? Co, znovu mi to obsadí, nebo co mi udělá, vypálíme to teď? Ne, vybrakuje mi to a běží do prdele. No tak ty jsi geniální strateg, počítači. Ty vole, právě ti gratuluju. Gratuluju k tvým úspěchům, inteligenční. Místo, aby si se dávno stáhnul, mohl jsi být už na svém území v klidu. Ale ne, ty na mě zaútočíš znovu. Ty jsi fakt dobrý blbec. Co gétové teď? Ty nevím, jak chtějí vyhlásit válku, nebo co? Nebo bur... Ty... Ztratil téměř celou armádu. No jo, no, tak v tomhle tahu se rozloučíme. Dvě bitvy jsem prohrál, jednu jsem vyhrál a dozvěděl jsem se, že pěchota, slovanská pěchota je hodně dobrá a hodně těžká jednotky. Jo, to jsou naši hunové. Jo. Dík za to, že mi tady za 120 opravit. Potřebuji 2900, já prostě peníze nemám. Kovárnu. No. Tak jo. To má blbost. To nasadíme jednotky. No a já se s vámi rozloučím, tak jestli se vám ten můj let's play líbil, doufám, že jo, tak mi dejte palec nahoru, dejte mi odběr, napište mi komentář a v příštím let's play se uvidíme, jak buburgeny, nebo jak si ty krténi minou rozkopu a zničím a jejich zemi vypálím, tak jo, tak někdy na viděnou a naslyšenou, tady XRD, jestli se líbilo, znovu opakuju, like, odběr a komentář, ahoj, mějte se, adios lidi.